Ahoj lidi, já tady tam dalšího videa a nikdo tady se mnou bohužel není a je to ten další díl samotný. No tak, my se jdeme přepnout. Tak a skončili jsme, myslím, že tady. Asi jo, přesně, že jo. Ne úplně přesně, ale máme asi stejné věci jako. No tak co byste tady v tom našem díle dělali? Já nevím. No tak jsem se šel někam podívat. A kdybyste se ptali, co to je za písničku, tak to je jenom nějaká písnička. Tak jsem viděl ten parkour. Je tady můj brácha. Tak no. Tak. Jo. Dobře. Tak. No, jsem tady. Ale strejda. Tak, tady budeme zatím skákat takhle. Nevím, co vám dáte, já zatím budu to přemýšlet. No. Tak budu přemýšlet. No. Možná bychom měli někam pokračovat, to asi víte sami. Jdu se zpátky přeskočit. To přeskočím jako parkourista. Jo. No už je tady Wartrax, takže... Jo, ahoj. Jo, ahoj. Tady je ta naše díra, kterou jsme udělali. No takže... tady jdu pro prasáta. Neutíkej. Prostě mě neutečeš. Hep. Jo, 2 stájky. Spíš dobré ráno. No takže. Jste normálně s tím na telefonu. A já? Kolik bylo hodin tak, když jste dupala skoro? Nevím, asi 5:30. Já už jsem si hodně dlouho vzůru. Já jsem teďka na telefonu, ale nebyl pomalu. Jo, mami. Máže, já jsem šel teprve. No, jo, říkám. Já jsem tam ještě zatím nebyl, já jsem tím zapomněl toho, ať se tady přijde. No, takže. Ty. No dneska činníčí. To mi pak natočíme to video, jak si chtěl s tím papa Amerikánu. Jo, strejda? Pak natočíme to vtipný video. Se Štěpánem, když tak pak. Yeah. Takže jdeme ještě skákat po stromech. Nehodím bo. Pop Amerikáno. Ne. Pak Amerikáno. Amerikáno. Tak jdu si připojit, nebo ne? Počkej, já to ještě musím dozačít. Já jsem to kopu uhlí. Je tady nějaká jeskyně. Zatím kopu do uhlí. No tak není. Myslím, že už se někdo ke mně připojil. No. Tam se, že se ke mně už někdo připojil. Proč? To vyslyšej. Ale houbil. No takže. A kdyby něco, tak se omlouvám za bych měl Ano. protože u minulého videa jsem tam vůbec neslyšel ani já. Jo. Vůbec jsem tam neslyšel. Protože to nějaká mášina teď.
Jo. Ne, to je zase to vajíčko, jak rozbavili. A Štěpán by taky mohl natáčet, že jo? To by si dělal kraviny. Proč ne? Já mám takový monster, že jo? Asi tak. Je tady deska. Jaká deska? Že tady je hezká taková propast. A tady běžímek. Tak kdo je? Jde pro to plase. Buď si připojit, já už tady jsem. A tak zatím chvilku, jestli něco dělá. Tak já si ještě naposledy zaskákám na stranu. Ale bude další video. Nebojte se. Takže já jsem to mohla ukončit. Takže. Aha, takže já hnedka začnu točit stejně další díl. Takže, no, protože on se už tady nemůže dočkat. A já takhle tady krásně vidím zbraně. Piv, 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 tyryryv, tyv, tyryryv, piv, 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 piv. No, takže zdarec. Co to dělám? Takže ahoj.